Čus lidičky, tady máme zoupáci, máme tady pro vás další challenge, chálovačky, prostě, máme tady tortilky, jo, a jedeme na to. Jdem do toho, lidi. Jo, vám taky chlape. Chuť, to je bomba. Máme tady něco kolem 40-50 tortil. A to jsme si nezali pití, nevadí. Tady to je dobrý, ne? Je no, lidi, ono to ne, jako vypadá, že to je málo, jo, ale... To je bomba. Vidíte zumole? Jo, a stálo to hodně času. Co pičo? Je to pěkné, kluci. Co tam máme za? Je dobrá, brácho. Domácí, vole. Dobrý. Normál. Melča bejvalka. No lidi, tohle byste mohli taky někdy dělat. Pátkem, no. Já jsem to říkal. Fuj. Za spárkem to je humus. Fuj. Já jsem to říkal. To to je, voda. Spárkem, fuj. Co jsem chtěl, můžu si sypnout tričko, než mě teplo. Ne, určitě ne, dobře. Kalopě, no. Tam dali i vajíčko. Vajíčko a pán. Fuj. To je humus. To je dobře, Asi jo, ne? Tak v tuhle stranu už neberu nic. Já zase si jenom tu samou řečil, jo. To bude sranda. To budu naslenej. Další jako... No a nemůžeš jíst? Zase! to je dobře, aspoň on ví. To jsem nevěděl. Možná tady ta s tím masem je dobrá. Tak nechci na potom. Tady polož a vem si, no. Můžu žádný omeletu do tortily. To byl milý nápad. A tak to bylo kvůli tomu. To je driver. Je to hnusný, já se to bojím chytit, hej. Koukni. Ne, a já nemůžu. Kluci, my už tady to moc nejde, já to si dám kečup. No, ty ještě odbál, ale říkám, že nemůžu. Fuj, ty pičo, tak tohle z toho. To máš masem, tak? Kamo, no to je dobrá. Tam jsou 4 druhy. Tak dá, tu karbonátkem dělo. Fuj moje. Lidi, Tam jsou 4 druhy. to těla s karbonátkem dělo. Já, To je taková márna. já bych chtěl s kuřicem, ale nevím, kde jsou. Na to musíš narazit. Dá se. Víte, do toho auta Kežby. a jsem v piči prostě. A musíš. Však jo? Ne, Jo, ne. jo, ne. To jo, ty šu, tady to je děla, ne? Jo, Tady to. Fuj. Tady to je dělo, no lidi, tady to. To si dáte, veď? To proč by ne? Fuj, já jsem za tu samou pěnu. Dej si, já si zřejmě si to bude chutnat, třeba jo, víš co? Tohle ti chutná To nebude. je taky super. Fuj. A musíš to sníst, no? Robíš tak? Tak lidi, kupujte kečup. Kečup je mý, Tak to jo? je odporný. Jaký blbeček to vymyslel. Ty? Ty vole. Tak to bys nechal na Nebelka chypánek, ne. Musíš to schálovat. Scháluj to. Ty pičo, prosím bože, tam není ten párek. to. Musíš na to taky dál. Tak Lidi, já si dám. No tak neběžíš a plné odstup. S klukama. Ve v klidu. Na pouze To jo, sírem, nevím, vole. to. No, chlapi. No, tak ono. To je hnusná. Cupte na to, lidi. Cupte na to. Tak ono. Je to dobrý. Mám třetí, vole. Jo, já tu jednu teď dám tu druhou, už nemůžu ještě. Já ani nevím, kolik mám. Co si dáš, kolik nebo ne? To je dobrá, už na ochotnou plejtu. Na ochotnou plejtu. Věcami, aby se z toho zbavil. Ne, asi voda. To je fakt. To jsem myslel, že to bude lepší chuce. Co? Ty to je? No, Máš tam s kuřecím masem, sírový, bych to narazil, vole. šunkový. To Musíš musíš tady dát to na moc ne, trošku. další. Víš? Spoutej to. Omezení. No. No,
Brácho, korák, by Ty tam. pičo, tady to bude ten Co chceš, párek. bráško? Big Mac? Big Mac. Taky strach. Tady to si dám já. Big Mac, jo? Jak svině. Tady máš tady ten velký. Tady to bude s masem, to cítím. Cítíš? Bože, až tam není ten párek. Já musím tady ty s tím masem jsou tak dobrý. To mám moje fůra. Mám masem. Já. Taky mám teď tu s masem asi. Dáme výměnu? Dáme, chceš taky? Teď tu s masem? Já nechci, já mám ještě chlapi. To už nemůžu kluci, ale S masem jsou to nejlepší. pro mě. Je to No ale to, proč by to vzal? Tak to bylo moje. To ty máš jsou nějaký pálivní, ne? To dělá ta barbecue máčka, kámo. Co ještě můžete, kuce? Taky to nemůžu. To odstupte. Mě už se zvedá žaludek, vole. Odstupte. A nestanu své fanoušky. Odstupte lidi. Růžička vás nesklame. Odstupte. Zdávíme Goldyho. Já to nevzdám. Já to nevzdám. Fuj. To nevzdám. Tak to je fakt humus, já myslím, že to bude dobrý. A ono to není dobrý. Chutná. Ta první byla dobrá. No, první byla úplně odporná. No protože jsi vybral hnusnou. A to Já dneska si to, že už si kolik si tak snědl. čtvrtou mám. Teprv. Jo a ty? Ne? Brácho, já nevím, kolik mám. Já už se tak 7, 8 Ty možná. vole! Lidi, já druhou. Fakt, no. Lidi, když tak napište do komentu, kolik jsem sněd. Já pak nevím. Nemůžu, do toho vzdám. Ale když na tomhle videu bude Teď už mi nechutná. aspoň 50 komentářů, Ne, 50 lajků, tak příště tady nebude dobrůdka, ale budeme ochutnávat psí a kočičí žráblo. Jo, který zvíře se má líp, jestli kočka nebo pás. Přesně, Za ale 50 lajků. No, Takže jste dneska spokojený. A hlavně budeme rádi za co? za subscribe. Za odběr. Ano. A A za zvoneček na zvoneček. zvoneček, ať vám budou díknout další videjka. A pozdravte mámu. A kupujte ketchup, lidi. Tenhle kanál nebude o jídle, budeme Budeme dělat srandy, Mhm. budeme dělat prostě hodně věcí. Máme s pánovi vyvolávat duchy. To je, jak jsem říkal včera, my se seznamujeme. Tady nesmíte se bráchovi, ten jde za chvíli na operaci, bude z něho frér. Takže to vám taky Já ještě ukáže. dám jídlo před operací, no. Takže jako, A jako, Teď ty s tou zeleninou mi taky moc nechutí. to je teplý, chápeš, ta zelenina. A to není dobrý. když to jsme měli udělat, namazat to mazacím sýrem. To by mi asi nechutnalo. Ale, tady si to by to chutnalo. No jako jo, ale jako spíš jako mě jo, mě by to mělo chutnat. Co, můžeš ještě? No, nemůžu. To ale ty nejíš, jo? Váďa, Tak dělej, jaký spidu jedem? Musím, ale Teď od teďka do přestane kousat program. já myslím, že to bude lepší. Vůbec, dělej. Jo, to můžu. Lidi, Dáváš to už, no? včera jsem, teď většinou nevím. Pojďme teď si s tím párkem, more. No ty tak pomalu. Co tak, já jsem na ně ještě nenarazil, protože jim furt tu druhou. To si nedáme vůbec víc, ani more, fuj. To bylo To jsem udělal schválně, chápeš? Nepadá. Aby jsem ti to odpustil to jídlo, víš? Ještě separát. Ne, to... To udělal žaludek. Pojď to jo, píčo. Už já dneska nechci prohrát proti. Když se na tom, to těsto taky není taky úplně dobrý. Lidi, já se vzdávám, Zdáváš to jo? ale už Ty nemůžu. buze, Hej, velký frajer včera. Ale už fakt nemůžu. Jo, nebráš. no. Tak tu si vem sebou. Tak co jako, tak mám tady být násilí, tak chcete někdo vyhrát, ne? Vůbec, yes. Mě to se rádi, ty že? Já už nemůžu. Kvůli tady ty bagetě, kvůli tady ty bagetě. tortile, to zdávám. Že, Jirko? Protože je tak hnusná. Dáváš to? Ty to taky záváš, jo? Koši. A co s tady tím, vole? Ne? To tam ne, brácho, to musí dojít i za mě. Co na to říkáte, kluci? Že jsou pěkný sračky, jo. Jste more koněny. Ty zubu a jes?
Jste koně, hoši. A Láďo zase si hraje, že on nejí. Kuj ty tortile jsem to nechal. Ten, co by... Já už nemůžu, more. Hoši, ty si říkal, že jdem. No. Pojďme ještě tu mini tortilku. Tady tu. A ten bude párek, jo, vidíš. To ne, bože. Ne. Párky byly jenom ve velkých tortách. Jestli tam bude ten párek, tak Jirka to dá. Masíčko. Dobře. Jako ze zahrádky. Taky chci nějakou Tady je maso. To bude párek. Jelej, Ale nehovmáváte to, vole. nejte pořádně hoši. Já jsem vyhrál já, no prostě. Jako s tím karbanákem jsou nejlepší, vole. Vy? Jo. Tak tenhle ty maso, víš co? Brácho, dej, jak mi to já fakt pokřiv. Jedem, Moreš, ty tady máte takových 10 tortil, 20. Kolik tam je? 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 tortil. Kolik jich bylo? 40? 40, ty vole. 50 bylo. To jsme to moc nesedli. Tak ty si sračka to vzdál. Já jsem to nezdál, vole, tak asi už nemůžu. Teď uvidíme, co tam bude. Jestli tam bude párek, zdávám to prostě. Nechci do něho kousnout. Sekaná. To je blbě. Ale to se taky docela bojím. Prostě dobrý. Je to dobrý, jo. Výborný tady ty. Nejlepší asi. Je, Jonzo. Yes, more, kam jdeš? Já nikam nejdu. Tam dozad, more, vyzvracíš to. Teď, kdo se napije, prohrál. Ne, to trvá dlouho. já se musím Už to ještě trvá dlouho. Jdi do píči. Už to trvalo dlouho. Už nehraješ, tak to tady nedáme Přesně, pravidla. já se ještě musím napít doši. Pokud chtěl sudat cigárko. Doufám, že vyhraje dneska Jirka. Včera jsem vyhrál já jako tlouštík, dneska musí vyhrát ty. Někoho budu pít. Zpěte se. Hej, žádný pauzy, jeden. Náš velká už umírám. A on to má párkovou. To není. Ne, salámová párkovou se snědli. Takový budou tady. Ne, tu se snědli, Jirko. Fuj, pozor. Jed. To těsto úplně opravdu. Já nevíkám, já nevím, jak by bylo střílový. Ne. Rozlušený. Fuj, more. Brácho, proto tam dali tolik zeleniny. Ty to bylo nejvíc. ty No, že zeleniny. špatně. Zdávám to lidi. Dáváš to? Tam máme, A už mi to lidi, ani máme nechutná. dalšího prohranýho tady. Zbývají tady dva. Jeden hubeňou a jeden trošku tlustější človíček. Lidi, je to Jeden. hnusný. Honzo, poraž ho, Honzo. Honzo, poraž ho. Poraž ho, Honzo. Chálu, Jirko, jinak jako to nemá smysl. Jestli vyhrál, musíš chálu. Honzo, jestli ho neporazíš, jsi škodina, jeď. Poraž ho. Poraž ho. Zvráci. Jedem. Dělej. Honzo, pojď za nás hubeňoury, dělej. Jirka už mu to taky moc nejde. To zdává, fuj. Dal jsi to? Dal to! Dobře. Tak jo, lidi. Teď máte výsledek z 50 tortil na zbylo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tak počítám nějakých 13 tortil nám zbylo. Z 50. Tak vidíte, že 5 chlapů dospělých, nedá se to prostě, nedá. Ne, no. Protože to je, jakmile sníte 2, 3 najednou, tak už vám to potom nechutná prostě. A teď to... To vám to potom nechutná ani prostě. nejde. Zdravím vás lidi a jak jsi říkal brácha, když dáte 50 lajků, koupíme 2 druhy konzerv a 2 druhy těch Kapciček. granulí. Jo, když bude 50 lajků na tom videu, Dáme si granule. a ochutnáme to. Mějte se. Já budu oslavovat! Čau. Like a subscribe, nezajímá. Ahoj.